Miloš Knor! Vidím, že jste mladí lidé, asi většina z vás bude mít facebookový profil. Ani se nebudu ptát, kdo má, kdo nemá, protože nemít, to je vlastně trošku, co stáváte asociálem. Řeknete někde, já nemám facebook. No a vy, kteří máte svůj facebookový profil a máte to štěstí nebo neštěstí, že mezi vašimi přáteli na facebooku je někdo, komu se teď čerstvě narodilo dítě, tak jste museli zaznamenat to samé, co zaznamenávám já, jak tyhle ty novopečení rodiče mají takovou neodolatelnou touhu a potřebu, že jako cítí, že musí zaflákat celý ten svůj facebookový profil fotkama toho dítěte. Jo. Nebo no jim nedochází, že kamarádíte s těma starejma, že je vám úplně jedno, že Pepánek ráno vytlačil první kožený bobek. Jo, což agilní matka okamžitě fotí zrcadlovkou na makro, že jo, abyste viděli, co doma žerou, nebo jinak si to nedovedu vysvětlit. Já to nevím, kde se v těchto lidech tohle to bere. A je úplně fascinující, co všechno jsou schopní a ochotní světu sdělit fanatický laktující matky. A vidím, že se pánové tady pousmáli, ale upřímně ruku na srdce. I velmi často jejich totálně z míry vyvedený frajeři. Jo. Uvedu příklady, jo. Láďa třeba, kamarád. Když jste k němu přišli před pár měsíci na Facebook, tak tam měl vždycky jako úvodní fotku, fotku sám sebe, jak leží ožralej, zhulenej nebo jinak si jetej na nějakým festiáku. Jo. Teď už nám tam přes 3 měsíce ukazuje, jak jeho žena kojí jejich dítě. Já nevím, jestli mu to dochází, ale jsou to ty samý kozy, o kterých nám jako kamošům vždycky vyprávěl v hospodě takový zajímavý příběhy. Jo. Já by nenašel v nějaké panice, žádný příběh nebyl o kojení. A moc to nespraví ani ty statusy, co on k tomu dává, že jo? On tam dá svoji vyprsenou manželku a potom napíše, teď už patří Lucince. No tak já to chápu, že on to je jejich první dítě. Ono mu nedochází, že mu je Lucinka jednou vysátý a prodloužený vrátí. Já jsem mimochodem zvědavý na tu fotku, co uvidíme potom, jo? To tam bude on, vedle ten pes s těma loveckýma ušima. A pod tím hrdej nápis, už jsou zase moje. Ne, já tomu fakt nerozumím, kde se v těch lidech bere přesvědčení, že až z jejich syna jednou třeba bude premiér, že bude celý odvázaný, jak všude po internetečku kolují fotečky s jeho podělanou prdelinkou. Že? Nebo jejich dcera, budoucí filmová hvězda. No ta bude úplně na větvi, jaký fotr nacvakal snímečky, když na procházce čural úkeříčku. Nehledě na to, kolik pedofilů si jíždí takovýhle stránky, že jo. Já vím, že třeba teď někdo namítne pozor. Na moje fotografie se mohou dívat pouze přátelé a rodina. Tím hůř. No vy, co se vyznáte ve statistikách, tak dobře víte, že až 92% pedofilního napadení pochází právě z řad přátel a rodiny. Já vám nechci teď nějak kazit večer, ale zamyslete se nad tím, kdo teď hlídá vaše dítě. Někdo mu to jde pomalej, no ano. Zatím, co se tady bavíte. Ale abychom nekončili takhle jako negativně, mám pro vás i pozitivní zprávu. Pokud vám to děcko hlídá hodný, starý, neznámý pán z ulice, tak čistě statisticky můžete být úplně v klidu.